Nicméně je dobrý jako při takovém autě vozit sebou náhradní startovací zdroj, právě proto, kdyby se něco někde vybilo. V téhle době se nevozily jenom kabely, vozily se cívky, vozily se náhradní svíčky, vozil se Vercajk, to dneska lidi už vůbec neznají, jo. Ale prostě tyhle auta byly prostě technicky takový, na takový úrovni, jestli to lidi téměř opravovali sami. Obzvlášť teda v Americe, že jo, opravovali to na každém rohu, jako. Takže nicméně, vemte si, že v roce 49 my jsme tady měli chleba na lístky, teda, jo. Američani vyráběli takovýhle auta, teda, jako, takže co si budeme povídat. No, hele, my ti děkujeme, auto nádherný. No a teď si pustíme trošku asi reprodukovaný hudby a připravíme se tady na nějakou tu přehlídku. Uvidíte takovou tu přehlídku konečně těch pinapek z těch 50. let.